Nacházíme se v budoucí železniční stanici Praha-Bubny, která se buduje v rámci projektu modernizace trati Praha-Bubny Praha-Výstaviště. Zajímavostí této stanice je, že všechny nadzemní konstrukce jsou zhotoveny z pohledového betonu, pro jehož zesvětlení byla využita titanová biloba. Sloupy stanice jsou přibližně 10 metrů vysoké a jsou zhotoveny z betonu o pevnostní třídě C50/60. V budoucnu se totiž počítá s tím, že na střeše stanice vznikne i nová administrativní budova. Největší výzvou z pohledu dodávek betonu byla realizace stropní konstrukce, která byla rozdělena do 5 dilatačních celků. Na každý dilatační celek bylo spotřebováno přibližně 12 metrů krychových betonů a jejich betonáž trvala okolo 12 hodin. Při betonáži byly využity celkem 3 čerpadla na beton a beton byl dodáván ze 3 betonáren na jednoho. Pro snížení nákladů na realizaci stropní desky byly využity 2 druhy betonu. Pohledové části, tedy dna a boky, byly zhotoveny z betonu s titanovou bilobou a vnitřek, který není vidět, byl zhotoven z běžného šedého betonu. Z pohledu dodavatele betonu byla výstavba stanice poměrně náročná, a to zejména kvůli vysokým požadavkům na pohledové konstrukce a logistiku spojenou s dodávkami betonu.